Vážené dámy, vážení pánové, vážení mladí muži, vážené slečny, děkujeme vám, že jste přišli dnes se podívat na vernisáž mého kamaráda, přiznám se, skvělého, i když ne tak známého prostějovského malíře Milana Bendy. To, že není známý, to bohužel je velká chyba, protože v Prostějově je, Prostějov si myslím, že umění milovné město, a přitom o tomto člověku je mnohem víc povědomí v zahraničí, má svá díla v soukromých sbírkách v Rakousku, Itálii a jinde, a přitom v Prostějově spousta lidí ho nezná. Je to mistr techniky, která se dnes už tak často nevidí, olejomalby barokním stylem, hry světla a stínu, to dneska málo kdo takto maluje, a dokonce i restauruje barokní obrazy. Pokud se ovšem restaurovat nedají, tak jak se pak budete moct podívat, je to tady vidět i na tom medailonku u dveří, tak jako například v kostele v Pernštejně v Čechách, to je v okrese Chomutov, tuším, je to tak? No. Tak tam, kde už nebylo na místě zachraňovat velké barokní lunety, je namaloval zcela znova, nikdo nepozná, že nejde o dílo barokního mistra. Je to úžasný malíř, který je samoukem, nevystudoval Akademii výtvarných umění, nebyl ani jejím rektorem, a přesto strčí knížáky do kapsy. Milan Benda, prosím. Jak jsi to? Já vás taky vítám na mojej vernisáži. Jsem rád, že jste se dostali k hojnému počtu. Co říká s tím obrazem? Prostě je tady více z takových čtyřech celků, jsou to portréty krajiny, městské krajiny a figurativní takové kompozice akty. Všechny ty obrazy mají jedno společné, je tam prostě touha nebo prostě vnitřní cíl najít rytmus, světlo, pohyb, je to v krajině nebo prostě v městské zástavbě. Prostě tím říct určitou modelací, určitou modelací pocitu docílit prostě barevných struktur, poloh, které třeba nejsou úplně běžné na první oko. To je třeba pohled k rybníku, kdy není podstatné, jestli tam voda nebo ne, ale objevíme tam prostě barevné struktury, jakési fleky, jsou to prostě kmeny vody. Je to prostě touha po pocitu, po barvě, pro prostě pojím svánění rytmusu, hledat světlo. Portréty jsou taková specifická věc, vlastně jde o to též, protože tam ta modelace uživného člověka je o to těžší, že chceme zastavit prostě jednu z jeho nejpodstatnější části jeho charakteru, moment, kdy je to on, ne kdy chce být někdo jiný, ale vyportrétovat takový, jaký je. S tím vším, a nejde o krásu nebo o ošklivost, o prostě skutečnost. Proto ty portréty jsou v podstatě malovány realistickou, renesanční barokní technikou, která asi umí nejblíž zdůraznit teplotě barvy, pocitu, všechny ty modelace, prostě obličeje, jemné míky, emoce. Myslím si, že to, co tady dneska uvidíte, se v Prostějově, a jsem tomu rád, nestává tak často, protože je to malíř opravdu ojedinělý, tuto techniku dneska nezvládá jen tak někdo, a myslím si, že budete mít krásný zážitek.